si jako největšího léka tady z těch všech pekařů také na knížce přeju, aby pomáhala všem začátečníkům, kteří vyrábějí na začátku placky stejně jako já, aby věděli, jak se dostat přes ty placky dál. A i když to třeba ještě placky chvíli budou, tak aby je to bavilo stejně, jako to baví mě. A i právě díky téhleté knížce. Děkuji moc. Motra Juliana. Já jsem samozřejmě kluce, to hlavně, která pomáhá, ať má dobrou zpětnou vazbu, ať se lidem dobře vydaří a ať se dobře prodává, to je docela důležitá věc. Taky šťastný hrozně trochu, ale to je fakt důležité, protože jenom tak se dostane mezi lidi a můžu pomoct, tak to určitě chtěla bych si, aby to tady lidi taky se naučili pět s láskou, ale se stresem s toho, že si to zase nějak zrovna. Tak ono už to tady bylo všechno řečené, ale tak já k tomu doplním jenom to, že já bych teda téhle knížce přál, aby se dostala mezi žáky odborných učilišť, kteří se snaží být i pekaři, protože já ty učiliště některé znám hodně. Osobně, protože tam dodáváme, vybavujeme zařízení a podobně. A vím, že ta kvalita té výuky je tam hrozná. Takže tady tohle toto, kdyby si přečetli, tak možná by opravdu tu lásku k tomu chlebu potom i měli. Takže to je přeju. A ještě, aby se ještě tomu štěstí šlo naproti, tak udělám všechno pro to, aby to zabilo. Uděl posledních kmotrů je ten, že všichni řekli všechno před ním. Takže já jenom pár slov. Když jsem před pár lety dostala od přítele domácí pekárnu a z knihovny jsem si půjčila knížku Pekárnománie Iva Trhoněvá, netušila jsem, že tu osobu, to stvoření boží, toho prostě nádherný člověka poznám osobně, budu mít tu čest být jeho přítelem. Je to pro mě mentor, je to moje inspirace, doživotní inspirace. A já jsem vděčná a považuji se za velkou čest, že jsem mohla být jedna ze čtvrtin sudíček. Jedna ze čtvrtin. A přála bych nikoli v knížce, ale přála bych vám. Pečte chleba. Pečte chleba, protože zjistíte, že chleba, dobrý chleba se dá upíct dobře. Dobrý chleba se dá upíct, když k němu máte pokoru, když ten chleba cítíte a věříte mu a věříte sobě. A chleba vás naučí spoustu věcí. A je úplně jedno, jestli pijete pokle knížky, která vám pomůže, nebo ono to pijete spontánně a budete si sypávat a knížku si necháte jako záchnout brzdu. Ale protože držím knížku v ruce a je to kus Ivy a kus Lídy, přeju, držte se dobrýho chleba a mějte život takový, jako ten chleba je. Dobře vypečený, žádný kyselý, lehce navinutý, ale hlavně váš. Protože my jsme se bavili o tom, jak udělat ten křest, protože přece jenom polívat to šampaňský, to by bylo takové, jako bylo by to hezké, ale asi by to nepasovalo do toho odpolední. Polívám autorky. Tak budeme čtít moukou, takže já poprosím, aby se koupili hrstí mouky a můžeme jít na to. Pero vete. Dico. Sí, ¿verdad?